že ty Vánoce opravdu tady u nás v Koněvicích na Bíru. Teďko začalo sněžit, kolikátýho je? Dneska je 23. prosince. No a krásně to sněží, podívejte se. To je nádhera, to člověk si jenom zírá. Co doma? Tak doma, přátelé, se doma se co? No, doma se finišuje vánoční štola upečená, teď se perou ubrusy, no a Vánoce, kamarádi, můžou vesele začít. No, až zítra. Ale už vám připravím, máme stromeček, máme všechno, takže to už jenom ryba a dneska se dodělá salát. Matláš? Ano. Salát na scénu. Takže máš vlašák hotové, jo? Ano. Takže ještě děláš polívku? Tady. Polívka je tady. Jajajajaj. No, pomoc mi nehledej. Polívčička. Tak. Takže ty vlastně už máš vlastně všechno. Ty tady už jenom ryba. Ano. No vidíš, máš Vánoce hotový. Takže ještě dneska ordnung. Ty uprostě nevypravím všechno, Šáry. Jo? Tak, my jsme dokonalí, máme skoro všechno, takže už to jenom uklidit a Ježíšek může přijít. A přiletí na peruti a řekne ti na seruti. Tak, a ještě musím zpracovat video s malým. To za chvíličku půjde na internet. A hotovo. Ty vosku. Přátelé, vidíte, sníh už není. 23. večer. A ne, abych to trávil v pohodě, v klidu. Já dneska musím být zase řešit další blamáž. Tentokrát už ta dezinformace zašla dost daleko, takže už se na to musím teda prostě vysloveně se k tomu teda vydat. Ačkoliv nerad, tak prostě to, co se dneska objevilo na internetu, mě poněkud trošku jako vadí. A už z toho hlediska, že jsem teda silný katolík, takže přátelé, je to opravdu příjemný a opravdu mě to baví teda. Vlastně opravdu ty nejlepší, jako opravdu tu největší radost. Jo. Tak. Ono se tak dlouho chodí se žbárným provodu, až se jednou ucho utrhne. No, umím si tady trávit svátky i jinak, ale musel se to vyřešit. Jinak to prostě nejde. No, takže zpátky domů. Zpátky do nějaké té vánoční pohody a řešit zase normálně lidský život, kamarádi. Teda já jsem zmokl jako myš, to vám můžu říct teda. Zmoknul jsem, než přijeli kucí teda. Opravdu, než se zase zpátky. Tak kamarádi, je to strašná škoda, že náš stromeček nesvítí, no. Jsem tam koukám kuličky po zemi, no. Tak jo, no, tak ho tady máme, takže pokračuju dát, takže byste neřekli, že v Konicích stromeček jsem nenatočil, tak tady je, no. Takový hezký, malý, ale nesvítí, no. To ale vůbec nevadí, protože máme v Koněvicích svůj. Tak, stromečku, kde patě mám. Tady je ten náš krasaveček, ale uvidíte za chvíličku, odbočím. Tak. Už vidíte, jak se krásně tamhle prolonguje mezi těma křovíčkama a svítí do celé vesnice. Podíváme tady. Hele. No, vody dost. Ještě tady, kolik to zbývá. Horší je to tady, v té zatáčce. Ještě kolik to trošku má. Ale hučí to nádherně. Proč miluju řeku? Můžeš mi plout, anebo se můžeš i utopit. Proto miluju řeku. Uděláme si na chvíli blackout. Tak, blackout je, takže to je zase zpátky. Nám totiž doma prská žárovka v oblínce, jo. Takže to Šárka si to vymontla, teď mi říkala odborně, hele, běž si to nahodit.
jenže, přátelé, teď to je na blesk, já vám to ukážu bez blesku. Tak, a bylo tam světlo. A fítíme. Jo. Hotovo. Tak, a zase kultura. Za 500. A domů. Tyjo, to je ta pohoda Vánoc. Já ji začínám milovat. To je ta pohoda Vánoc. Já ji miluju. To je ta pohoda Vánoc. Můžeš mi říct, prosím, cítíš, když už je elektrika? To je ta pohoda Vánoc. Jo, tady, odešla žárovka. Bim, bam, pum, udělala. Tak, Šáriku, tady máš. Ha, ty vole, jak kurváci. Teda, a je z toho domácí zabíjačka. Tu strkám do mixéru. Teda, to jsou Vánoce, ještě že jsem chobotnice.